I v letošním roce se na hřišti za Národním domem ve Svitavách hraje série utkání městské volejbalové ligy. Soutěž pro rekreační volejbalisty není omezená věkem ani pohlavím, proto zde snadno potkáte hráče žákovských kategorií, stejně jako zkušené volejbalisty s 60 na krku. Aktuálního 20. ročníku ligy se účastní 11 celků. Naše záběry jsou ze 4. kola soutěže, které se na Antukových kurtech odehrálo ve středu 3. července. V čele je tým z Litomyšle, který se říká C tým. Doteďka nestratil ještě ani set, takže jsou to favoriti celé soutěže. Nahrávač je nemocný, tak hrajeme 6 let bez nahrávače a docela to jde. Jak vznikl váš tým, co se o něm dá říct? Jsme bývalý tým v Litomyšli jako C tým, který nehrál žádnou soutěž a pokračujeme v tom dál. Čili jste se dali dohromady v Litomyšli a teď ano. Jezdíte i na jiné turnaje? Občas ano. A zde na tomto turnaji jste jako? 7. rok, 8. rok. 8. rok. A zatím se vám dařilo? 3x jsme vyhráli a pak jsme vždycky ve 3. místa, no. 4. místo bylo jednou. Takže se letos cítíte na vítězství? Do 3. místa. Hráli jsme 2. ligu, letos s tím, že vlastně se spojili obě ligy, tak hrajeme 1., ale spíš bychom patřili do 2. S jakými výsledky jste hrávali a jak se cítíte na ten letošní ročník? V 2. lize většinou se nám podařilo skončit do 3. většinou. Letos si myslím, že budeme rádi, když se dostaneme do 8. do 1. No. To by bylo dobrý pro nás. Víte něco o tom vašem soupeři tady z toho zápasu? Jenom, že jsou to bývalí hráči, většinou z Brněnce, co hrávali volejbal. Jsou starší o něco, než mi je zase šikovnější možná. No. Známe se navzájem, za ty roky už se známe. Jiska Brněnec vznikla před 80 lety. Je to dlouhodobá záležitost, to je tady Brněnec, to je tady kousíček, asi 17 km dolů. Je to velká tradice. Jo. Já to hrám už snad 50 let. Jo, vážně, víc, víc. A vaši spoluhráči? No tak to je tady, no, tak jsou nejstarší. Ale jsou to vaši opravdu letití spoluhráči všechno? Jo, tak víceméně jsme tady spolu, no. Tak jeden z Litomyšle tady, že jo, s náma, ale to je kantor u nás, který učí jo, na škole, jo. My jsme ze Svitav a jsme tady už takový tradiční tým, víceméně, dejme tomu 10-12 let. Skoro od začátku, ano. Jak jste dopadli v loňské lize a jak se cítíte v letošním? No, v letošním roce bychom chtěli samozřejmě vyhrát a loni jsme skončili, mám takový dojem 2., ale protože mně se to plete ty ročníky, takže si myslím, že asi na 2. místě. Jaké máte zkušenosti z volejbalu, jak hrajete a co vaši spoluhráči, odkud jsou? My jsme tak nějak složený nejenom ze svitavských hráčů, máme tady hráče z České Třebové, takže je to takový, jakoby prostě každý rok, jak kdo může, tak se složíme. A jinak, co se týká té hry, tak se snažíme jezdit, objíždět i turnaje po okolí a tak nějak se sehrává vždycky tady na ten ročník nebo na ten další. Kdy bude finále, kdy bude vyhlášen? Tak máme 6 kol základní části, čili potom se udělá tabulka od 1. do 11. místa a v pátek 19. a v sobotu 20. června proběhne finálový turnaj městské ligy, do kterého budou družstva podle toho pořadí nasazeny. Máme 4 kurty, takže vždycky 8 družstev hraje. 3 družstva mají pauzu, můžou se tady občerstvit, můžou si tady zahrát děcka na trenérském hřišti, čili to máme pojmutý tak trošku jako rodině. Je teďka úbytek týmu, protože mladší hráči nám odcházejí ze Svitav, to je vlastně problém celého města. Že, no to ani tak ne, ale spíš jdou na školy, na vysoké školy, tam si potom najdou zaměstnání a většinou nám zůstávají už mimo Svitavy. Takže teď nám ty týmy trošku stárnou, ale pracujeme na tom, aby byl nějaký dorost a snad se to do budoucna zlepší. Tady už neexistuje vlastně okresní ani žádná soutěž. Jo? Ten volejbal v podstatě je na ústupu. Proto se hrajou tady tyto městské ligy, ale je to tak, že na těch malých obcích už není ta doba, která bývávala. Nejsou tělocvičnice třeba, kde by se mohlo trénovat přes zimu. Že jo?
a těch dětí vlastně ubývá a nejsou lidi a nejsou trenéři, jo? To je další věc. Jo? Takže u nás tom Brněnci to držíme ještě stále, jo? To je jediná taková obec, je široko daleko, kde ještě se ten volejbal drží, ale těch lidí je málo, jo? To prostě máme třeba lidi z Letovic a vůbec, aby se to jako uhrálo, tak nějak, jo? Takže je to trošičku problém tady v tom, ale baví nás to, volejbal to je taková droga, jo? Volejbal je droga. Kurty za Národním domem jsou každoročně nejvíce vytížené právě v době konání ligy, v květnu a v červnu, ale fungují pro volejbalisty samozřejmě i v průběhu roku. Ve všední dny odpoledne zde trénují mládežnická družstva a na večer dospělí. No a potom v sobotu a v neděli tady bývají turnaje mládežnické nebo nižších soutěží dospělých. Přes prázdniny nejsou teda soutěže, ale samozřejmě děcka chodí trénovat i tak. Ty, kteří jsou ve Svitavách, tak chodí na hřiště. Hlavní porce údržby je na firmě Sportes, ale my se samozřejmě staráme o údržbu těch antukových hřišť, čili dohazujeme antuku. A zkrátka to je starost volejbalistů. Sportes tady se stará o třeba sekají nám trávu nebo dělají různý údržbářské práce. Za to jim velmi děkujeme, ale z historických důvodu bych řekl, že starání o antuku je starostí volejbalistů. Dobré.